Today we will read from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 64, The Deliverance of King Nrija, text 27-28. Bhagavatam 60. kapitola 64, vyslovení krále Nrigy 127 a 8. We will repeat again text 27. Opakovat 27. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Deva Deva Jagannatha. Govinda Purusottama. Narayana Rishikesha. Punya Shloka Syutafyaya. Deva Deva Jagannatha. Govinda Purusottama. Narayana Rishikesha. Punya Shloka Yutafyaya. Deva Deva Jagannatha. Govinda Purusottama. Narayana Rishikesha. Punya Shloka Yutafyaya. Deva Deva Jagannatha. Deva Deva Jagannatha. Govinda Purusottama. Narayana Rishikesha. Shloka Yutafyaya. Deva Deva Jagannatha. Deva Deva Jagannatha. Govinda Purusottama. Narayana Rishikesha. Shloka Yutafyaya. Punya Shloka Yutafyaya. Deva Deva Jagannatha. Deva Deva Jagannatha. Govinda Purusottama. Govinda Purusottama. Narayana Rishikesha. Narayana Rishikesha. Shloka Yutafyaya. Punya Shloka Yutafyaya. Mataji? Okay. Deva Deva Jagannatha. Deva Deva Jagannatha. Govinda Purusottama. Narayana Rishikesha. Punya Shloka Yutafyaya. I read first the next two verses. Anujani Hima Krishna Yatam Devam Gatim Prabho Yatra Kvapi Satas Cheta Bhuyame Tvat Padas Padam. What was this? Deva Deva. Deva Deva. O Panipan. Jagat. Vesnir. Natha. O Vatsa. Govinda. O Panekra. Purushka Uttama. O Nivishya Narayana. O Dvivishnik Vitosti. Rishikesha. O Vládce smyslí. Punya Shloka. Od jehož oslavuje transcendentální poezie. Aštita. O neklesající. A Vyaya. O nevyčerpatelný. Anujánihi.
prosím propust. Prosím, propust. Mám, mě, Krishna, o Krishna, o Krishna, já tam, jenž pochází, Devagatim, do světa polobohu, Prabhu, o vládce, Jatra Kvapi, kdekoliv, Sataha, sídlící, Četaha, mysl, Bhuját, nechť je, mé, má, vat, tvých, padá, nohou, a spadám, již útočiště. Translation. O Deva Deva, Jagannath, Govinda, Purushottam, Narayan, Rishikesha, Punya Sloka, Asyuta, Avyaya, O Krishna, please permit me to depart for the world of the demigods, where I live, O Master. May my mind always take shelter of your feet. O Deva Devo, Jagannatha, Govindo, Purushottamo, Narayana, Rishikesha, Punya Sloka, Asyuta, Avyaya. O Krishna, prosím, dovol mi odejít do světa polobohů. Kdykoliv budu žít, o vládce, nech má mysl vždy hledá útočiště u tvých nohou. The purport. Srila Vishwanath Chakravarti comments as follows on this verse. His faith emboldened upon receiving the Lord's mercy and thus attaining the status of servitude, King Nriga properly glorifies the Lord by chanting his names and then asks the Lord's permission to take his leave. The spirit of his prayer is as follows. You are Deva Deva, God of the gods, and Jagannath, the master of the universe, so please be my master. O Govinda, please make me your property with the same merciful glance you use to enchant the cows. You can do this because you are Purushottam, the supreme form of Godhead. O Narayan, since you are the foundation of all living entities, please be my support, even though I'm a bad living entity. O Rishikesh, please make my senses your own. O Punya Sloka, now you have become famous as the deliverer of Nriga. O Asyuta, please never be lost to my mind. O Avyaya, you will never diminish in my mind. Thus the great Bhagavatam commentator Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains the purpose of these verses. Význam. Srila Vishwanath Chakravarti komentuje tento verš takto. Král Nriga získal s pánovou milostí i pevnou víru a tak si osvojil postoj služebníka. Náležitě oslavuje pána pronášením jeho jmen a potom ho žádá osvojeně odejít. Nálada jeho modlitby je tato. Jsi Deva Deva, Bůh dokonce i Bohu, a Jagannatha, vládce vesmíru. A tak prosím, buď mým vládcem. O Govindo, prosím, učiň mě svým majetkem tak, že na mě upřeš stejný milostný pohled, jakým okozuješ krávy. Ty to můžeš učinit, protože jsi Purushottama, nejvyšší podoba Boha. O Nárajane, jelikož jsi zdrojem živých bytostí, buď mi prosím oporou, i když jsem špatná bytost. O Rishikesho, prosím, učiň mé smysly svými vlastními. O Punyashloku, odteď budeš slavný jako ten, kdo osvobodil Nigu. O Achuto, prosím, nikdy neopouštěj mé srdce. Ať tvé přítomnosti v něm, o Avyayo, nikdy neubývá. Tak vysvětluje velký komentátor Bhagavatamu Srila Vishwanath Chakravarti význam těchto veršů. Do we have a Bhagavad Gita in English? Om Jnana Timandasya Jnana Sanakya Chakshangaitam Jena Tasmai Shri Gurave Namah Chichitayamanogistam Staptam Yena Putarishtam Rupkadam Yam Dadanti Svapamantikam
Vandeyam Shiyuda Padakam Shigam Vaishnavam Sam Shiyupam Jagajatam Sarkan Ragnatam Tam Tam Sajivam Sapaitam Savadutam Parichana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sakanavita Shakam Hare Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Japate Gopesha Kokta Kantara Kantamis Tapta Kanchna Kaunaki Radhe Kandapanisha Vishavan Siddhati Panama Bhaka Kalta Vishati Pasan Vipsa Patam Pavanabhya Upasnabhya Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadik Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Namo Vishnupadaya Krishna Bhakti Vedanta Swami Namini Namaste Saraswati Nirvishesha Srinivada Bhaskajaya Dastam Srila Prabhupada the King Narika is standing before Lord Krishna in his newly acquired heavenly form and is very eager to go to the heavenly planets now. Král Narika stojí před pánem Krišnou ve své nově získané podobě Boha a se těší, že bude na nebeské planety. It's not a place where pure devotees want to go. To není místo, kam chtějí jít čistí oddaní. For a pure devotee, the heavenly planets is like hell. Pro čistého oddaného nebeské planety jsou jako peklo. Why? Proč? Because the attraction for sense gratification is 1,000 times greater than here on this earth. Protože tam je 1000krát větší připoutanost ke světovému požitku než tady na zemi. And upon arriving there, you are enveloped by this lust and no way to think of Krishna. A když tam někdo přijde, tak je okamžitě obklopen tím chtíčem a není tam moc možnost myslet na Krišnu. But nevertheless, King Nija is eager to go. Nicméně král Narika těší, chce tam jít. But he gets Jiva Goswami, Sanatana Goswami points out, also Vishwanath Bhakti, that yes, he got a glimpse of bhakti. Ale Jiva Goswami, Sanatana a Vishwanath Chakravarti poukazují na to, že ano, on dostal určitý náznak bhakti. At least he got one realization he didn't had before. Měl určitou realizaci, kterou předtím neměl. That is factually a servant of Krishna. A to je realizace, že ve skutečnosti je služebník Krišny. So he starts to understand Krishna's position. Začíná chápat Krišnovo postavení. But still is eager to leave. Ale přesto chce odejít. Although he's standing before the Supreme Personality of God. Ačkoliv stojí přímo před nejvyšší osobností božství. But at least he gets a glimpse of the process of pure bhakti. Aspoň dostal náhled na proces čisté bhakti. So how does the great souls connect with the spiritual energy? Tak jak se velké duše spojí s duchovní energií? Mahatmanas to Mahaparta Devim Pragati Ashrita. The great Mahatmas, they take shelter
of the divine energy. Velcí Mahatmové přijímají útočiště u božské energie. How do they take shelter of Krishna's spiritual energy? Jak přijímají útočiště u Krišnovy duchovní energie? Satatam kirtayan kaman. By always chanting the glories of Krishna, by doing kirtan. Tím, že neustále zpívají o Krišnově slávě, že dělají kirtan. By chanting Krishna's names. Tím, že zpívají Krišnové jméno. And Narika start to chant Krishna's names. No a Narika tady začal zpívat Krišnové jména. He says Jagannath, Jak Jagannatha, Govinda, Purushottam, Narayan, Rishikesh, Punya Sloka, Asyuta. They are all Krishna's names. říká Govinda, Purushottama, Narayana, Rishikesha, Punyashloka, Achyuta. To všechno Krišnové jména. So he started the process of kirtan. Takže on začal proces kirtanu. The first glimpse of Sambandha Gyan První záblesk Sambandha Gyanu. is devotional service has started. Jeho ordená služba začala. And that yesterday was pointed out only by devotional service that do we get realized knowledge. Jak jsme včera řekli, tak pouze prostřednictvím dané služby můžeme získat realizované poznání And attachment. a odpoutání. And so he starts to get his first realizations. Takže on začíná získávat své první realizace. I'm a servant of Krishna. Já jsem služebník Krišny. But then what's the next step? Ale jaký je další krok? It's yes, Abhideya, engage in devotional service. To je abhideya, zaměstnat se v ordené službě. So it's going to heaven and hopefully it's going to start engaging in devotional service. Takže on půjde do nebe a doufejme, že se začne věnovat ordené službě. But the atmosphere in heaven is so blinding. Ale ta atmosféra v nebi je tak oslepující. After Indra Purandar's offense by trying to destroy the residents of Vrindavan by torrents of rains and devastating storms. Poté, když Indra se pokusil zničit Vrindavan a jeho obyvatele těmi bouřemi a deštěm. And after Krishna lifting Govardhan, Poté, když Krishna zvedl Govardhan, then Indra comes down with Surabhi to beg forgiveness from Krishna. tak Indra přišel se Surabhi, aby Krishna požádal o odpuštění. Good. But then we see later when Krishna was in Dvarka, To je dobré, ale vidíme později, když pan Krishna byl ve Dvárace, one of his queens was his Satyabham. jedna z jeho královen je Satyabhama. And Satyabham said to Krishna, "Oh Krishna, you gave to Rukmini a parijata flower coming from the heavenly planets. A Satyabhama řekla Krishnovi, Krishno, ty si dal Rukmini parijátový květ z nebeských planet. And Krishna said, yes, when we go there, Krishna řekl, ano, když tam byli, that why taking one flower, let's take the whole tree from the heavenly planets. nebo když tam půjdeme, tak proč vzít jenom jednu květinu, jeden květ, vezmeme celý strom. But when Krishna and Satyabhama came out the heavenly planets and Krishna wanted to take the tree, then Indra said, no, it's mine. No ale když Krishna se Satyabhamu šli na ty nebeské planety a Krishna chtěl vzít celý ten strom, tak
Indra řekl, ne, to je můj strom. And there was a fight. A začal boj. So he forgot again that he was a servant of Krishna. Takže vidíme, že on zase zapomněl, že je služebníkem Krišny. Because in the heavenly plans, they are all absorbed in enjoying their senses. Protože na nebeských planetách jsou ponořeni ve užívání si smyslu. And they become the servant of their senses and not of Krishna. Stanou se služebníky svých smyslů a ne služebníky Krišny. So it's a very dangerous atmosphere for devotees. Takže to je velice nebezpečná atmosféra pro oddané. They don't want to go to the heavenly planet. Oni nechtějí jít na nebeské planety. But yes, we have King Riga here. Tady máme krále Nrigu He's eager to go. a on tam chce jít. We will read first the commentary of Vishwanath Chakravarti Thakur. Nejdřív si přečteme komentář Vishwanath Chakravarti. So I read the entire sentence and then you can translate. Okay. Having attained the position of a servant by the Lord's mercy, by a sudden burst of faith, he begins to recite the Lord's names and ask permission to leave. Že on Pánovou milostí získal to pojetí o tom, že je služebník a najednou v tom výbuchu jako oddanosti tak začal přenášet se Krišnova jména a to požádal o povolení odejít. So you are the supreme Deva among the Devas, the Deva Deva. Tak říká, ty jsi Deva Deva, nejvyšší Bůh mezi bohy. And you are the master of the whole universe. Jsi pán celého vesmíru. So you should also be my master. Tak bys měl být i mým pánem, Jagannathe. Please see me and I'm like your cow, Govinda. Prosím, dívej se na mě a já jsem jako tvoje kráva, Govindo. So please look at me, your cow, with a merciful glance. Prosím, podívej se na mě milostivým pohledem, jak kdybych byl tvá kráva. Because you are the supreme among the forms of Krishna. Protože ty jsi nejvyšší podobou mezi podobami Višnua. As you are the ruler of the jivas, Narayan, you should also rule over me. Protože jsi vládce živ, Narayan, tak bys měl být i mým vládcem. Though I'm a low jiva. Ačkoliv já jsem although I'm a low fallen jiva. Ačkoliv já jsem pokleslá živa. Make my senses concentrate on you, Rishikesh. Ať se mé smysly koncentrují na tebe, Rishikeshu. You are famous for having liberated Nriga. Ty jsi známý jako ten, kdo osvobodil Nrigu. Do not leave my heart, Achyuta. Neopouštěj mé srdce, Achyuto. You will not suffer any loss in doing so. Nebudeš, nic nestratíš, když to uděláš. May my mind have your feet as their object of meditation. Ať moje mysl má jako objekt meditace tvé nohy. So what King Riga never did before was engaging in bhakti and like Shravana Kirtan Vishnu, hearing, chanting. He never did before. Král Riga nikdy předtím se nezaměstnal v bhakti, protože Shravana Kirtanam a tak dále. But by his contact of the Lord, something started to happen in his heart. Ale díky styku s pánem, tak něco se začalo dít v jeho srdci. But still he's praying for giving him permission to leave. Přesto se ale k němu modlí o svolení, aby mohl odejít. Yeah, so he started to do Nam Kirtan.
začal vykonávat námky a ten that all these names of Krishna, díval všechno ta jména Krišny. that Sanatana Goswami, Sanatana Goswami říkal, give quite an elaborate commentary also, elaborátní komentář, that he explains all these names of Krishna. tam vysvětluje všechno ta Krišnova jména. That at the end of his commentary. Na konci svého komentáře So he's requesting to leave. žádá o to, jestli může odejít. It is thinking himself qualified with humility. No, myslí si, že je kvalifikovaný, že je pokorný. That thinking of his qualification, he starts to glorify the Lord. A když si myslí, že je kvalifikovaný, tak pak začíná opěvovat. That so, but still he's going to the heavenly planets. No přesto odchází na nebeské planety. That it is already so difficult on this earthly planet to come out of the duality of attachment and aversion. Už na této pozemské planetě je tak těžké bavit se té duality, poutanosti a averze. So this attachment and aversion Poutanost a odpor is described in Bhagavad Gita 3:34. je popsaná v Bhagavad Gita 3:34. Indriyasyandriyasyakti ragadvesha pripastita tayonavashmagachat tayasya paripantina. There are principles to regulate attachment and aversion pertaining to the senses and their objects. One should not come under the control of such attachment and aversion, because they are stumbling blocks on the path of self-realization. Zálibu smyslu ve smyslových předmětech a jejich odpor k nim je třeba usměrňovat podle daných zásad. Člověk by se tímto zalíbením a odporem neměl nechat ovládat, protože jsou to překážky na cestě seberealizace. So a liberated person is one who is free from attachment and aversion. Osvobozená osoba je prostá této záliby a odporu. But King Nriga was very much attached to doing good activities, giving charity, and get the results of that. Ale král Nriga byl velice připoutaný k tomu, že dělal dobročinnost a že za to dostal dobré reakce. And the result was that he got a heavenly body finally. A výsledek byl, že nakonec dostal nebeské tělo. And that is going to heaven. Takže půjde do nebe. The fact that he's eager to go to heaven, it shows he's still attached to this result. Fakt, že on se těší, až půjde do nebe, tak ukazuje, že je připoutaný ten výsledek. And one who is completely absorbed in giving pleasure to the senses, ten, kdo je úplně ponořen v tom, že těší své smysly, that Krishna says in Bhagavad Gita that one who lives only for the pleasure of the senses lives for nothing. Ještě říká v Gitě, že ten, kdo žije jenom pro potěšení smyslů, že jeho život je k ničemu. Although he's going to the heavenly plans for a long time, Ačkoliv půjde na dlouhou dobu na nebeské planety, still it's temporary. přesto je to dočasné. It's temporary, he has to come back Chci se vrátit zpátky. and go to the same misery. Ukázat stejným utrpením. So it's practically all for nothing. Takže prakticky je to všechno k ničemu.
It was Lomaharsha Rishi. Yeah, he was a sage with a lot of hair on his body, hair everywhere. Byl jeden Rishi, Lomaharsha Rishi. Lomaharsha Rishi a on měl po celém těle hodně chlupů. And he got the blessing of Brahma that he would get, that he would live as many days of Brahma as there would be hairs on his body. A on dostal poženání, že bude žít tolik dnů Brahmy, kolik má na těle chlupů. So Lomaharsha Rishi was chanting his japa and at the Ganga. Takže Lomaharsha Rishi čentoval žapu na břehu Gangy. And it was very hot. Bylo veliké horko. And his disciples said, "Oh, Gurudev, let us build a bhajan kutir here for you, that you don't have to sit in the sun." Tak jeho žáci přišli a říkali, Gurudeve, chtěli bychom ti postavit nějaký bhajan kutir, nějakou chatu, aby na tebe nesvítilo slunce. And his answer was, Jeho odpověď byla, "Don't lose your time with this. I'm here just for a moment." Nestrácejte s takovými věcmi čas, já jsem tady přece jenom na chvíli. So that is a very important realization that we all need. Toto je velice důležitá realizace, kterou všichni potřebujeme. All this strive for sense gratification. Všechny ty snahy o smyslový požitek. It's useless. To k ničemu. It's like you are in a room and you are going to leave. What do you care what's happening in the room? I'll leave. Když jste v nějaké místnosti, v které právě budete odcházet, tak vás to nezajímá, co se děje. So whatever to achieve for this body, it's very flickering temporary. Cokoliv děláme nebo dosáhneme s tímto tělem, tak je velice dočasné. And it's factually not enjoying. V skutečnosti to není požitek. It's suffering. Je to utrpení. That's what the sages say. Enjoying is suffering. To je to, co říkají svědci. Požitek je utrpení. 5:22 Bhagavad Gita. 5:22 Bhagavad Gita. Yehi samspasyatka dukkayana evati atyant pantakanchana shramate buddha. All enjoyment is in this world. What will be the result of your enjoyment? Jaký bude výsledek vašeho požitku v tomto světě? Suffering. Utrpení. You want to enjoy something in this world, you have to pay with suffering. Chcete si něčeho užívat v tomhle světě, musíte zaplatit utrpení. And it is temporary. A je to dočasné. So who wants it? It's useless, it's temporary. Takže kdo by to chtěl, je to k ničemu, je to dočasné. So to become free from this duality of attachment and aversion, it's not easy. Abychom se zbavili této duality záliby a odporu, to není snadné. Because it has become our second habit. Že se to stalo naší druhou povahou. The senses are roaming always for enjoyment. My si neustále hledají požitek. That we are listening to the class only half, because other half is already with the prasadam. Nášku posloucháme jenom trochu, protože už myslíme na prasadam. It has become a second habit. Stalo se to takovou naší druhou přirozenost. How to solve that? Tak jak to vyřešit? We must develop spiritual habits. Jsme rozvíjeli duchovní návyky. That the development of spiritual habits can be done in the association of devotees.
duchovní návyky můžeme rozvinout ve společnosti o den. Spiritual habit is getting up early in the morning, Takže duchovní návyk je vstávat brzo ráno, chanting Krishna's names in the morning, ráno zpívat Krišnové jména, cooking for Krishna, vářit pro Krišnu, only honoring Prasad. zpívání prasadem. So these are spiritual habits. Jsou naše duchovní návyky. And the devotee becomes absorbed in it, and that becomes godly is second, is real nature. A tom se oddaný se do toho absorbuje a postupně se to stane jeho skutečnou povahou. And that's a bit a problem with King Narisha. He has always put himself in the center, his sense gratification in this life and in the next. To je trochu problém tady s králem Nejkou, protože on vždycky dával do popředí svůj smyslový požitek v tomhle životě a v dalším. And now he comes eye in eye with Krishna because of the blessings of a sage before. Teď se setkal tváří tvář s Krišnou díky poženání nějaké světce. And he comes eye in eye with Krishna and he gets a glimpse, oh, fine, I'm factually a servant of Krishna, not a servant of my senses. Teď je tvář Krišnovi a dostane záblesk toho uvědomění, že já jsem ve skutečnosti služebník Krišny a ne ze svých smyslů. And he starts even to practice Harinam, start to chant the holy names of Krishna. A dokonce začal dělat Harinam, začal zpívat svatá jména Krišny. Because he doesn't realize from the moment he goes into the heaven, this comes all covered over and only the enjoyment. Neuvědomuje si, že za chvíli půjde na nebeské planety a tam to bude všechno zase pokryté a zase zbyde ten smyslový požitek. But we have also to awaken this realization, I'm the servant of Krishna, not the servant of my senses. My taky musíme probudit tu realizaci, že já jsem služebník Krišny a ne smyslu. And what are the obstacles? The attachment and aversion of the body, which makes us act as a servant of the senses, not of Krishna. No, jaké jsou překážky, to je právě ta záliba a odpor toho těla, který způsobuje potom, že jednáme jako služebník smyslu a ne Krishna. Therefore, it's so important also that association with devotees, developing spiritual habits. To je velmi důležitá společnost s oddanými, rozvíjení těch duchovních návyků. And by hearing this Bhagavatam, we come gradually to realize our position as a servant of Krishna. Když nasloucháme Bhagavatam, tak postupně si uvědomujeme naše postavení jako služebník Krishna. You can only develop that if you hear sufficiently about Krishna. Tohle můžete rozvinout pouze tehdy, když dostatečně nasloucháte o Krishnu. Because it starts with remembering Krishna, who Krishna is. Že začíná to tím, že vzpomínáme na Krishnu a kdo Krishna je. Then we realize we are not Krishna. Tak si uvědomíme, že my nejsme Krishna. We are under control of Krishna. My jsme pod Krishnovou vládou. He factually gives us all the results of our desires. On nám dává veškeré výsledky našich tužeb. He only can free us from this birth, death, old age and disease. Pouze on nás může osvobodit od rození, stáří, nemoci a smrti. So he only is our maintainer. Pouze on je náš udržovatel. He only is our protector. Pouze on je náš ochránce. Protector. And therefore I should surrender unto him. Proto bych se mu měl odezdat. So this service attitude is important.
Tento služebnický postoj je důležitý. Of course, the demigods want also to serve, Samozřejmě polobozy také chtějí sloužit, but they want also to be the controller. ale zároveň chtějí být i vládci. That serve as a controller, and Krishna allows them because they are pious. Chtějí sloužit jako vládci, takže Krishna jim to dovolí, protože oni jsou zbožní. Because the difficulty, they cannot understand who Krishna is, these demigods. No, se je potíž, že polobozy nemůžou pochopit, kdo je Krishna. And Krishna complains about this in the 10th chapter. Krishna se na to stěžuje v 10. kapitole. Then I think it's 10:2. Nate vidus ragana prabhavam namarshana. Neither the host of demigods nor the sages know my origin. That Hama Adiri Devana Marshnam Sarvasa. Because I'm the source of the demigods and the sages. They don't know my origin. Krishna říká v 10.2. Ani zástupy polobohu, ani velcí mudrci neznají můj původ a bohatství. Neboť já jsem původem polobohu i mudrců po všech stránkách. In the purport, which is, I think, the last paragraph, because most men cannot understand Krishna in his actual situation, also with causeless mercy he descends to shower favor to such speculators. A tady Prabhupada říká, ve významu Krishna ze své bezpříčinné milosti se stupuje, aby projevil přízeň lidem, kteří spekulují a nechápou skutečné postavení nejvyšší osobnosti božství. But it is in the beginning, the third sentence. Even the demigods and great sages cannot understand Krishna. They can understand neither his name nor his personality. So what is the position of the so-called scholars on this tiny planet? Third sentence from the beginning of the purport of text 2. Yeah. Third sentence. Even the demigods. Ani polobozy nemohou porozumět Krišnovi, jeho jméno a osobnosti, natož pak takzvaní učenci této nepatrné planety. So they cannot understand his name or his personality. Je řečeno, že oni nemůžou porozumět jeho jménu a osobnosti. So King Nia gets a lot of mercy here. Takže král Nega tady dostal spoustu milosti. Because he started to chant Krishna's names. Protože začal zpívat Krišnova jména. And starts to understand Krishna's position. Začal chápat Krišnovo postavení. But for us, that is also very rare in this world. Pro nás je to v tomto světě taky velice vzácné. To understand Krishna's position. Aby někdo pochopil Krišnovo postavení. Who understands in this world Krishna's position? Kdo v tomhle světě chápe Krišnovo postavení? Bhagavad Gita is available for everyone. Bhagavad Gita je přístupná všem. But who can understand? Kdo to může pochopit? That how many Bhagavad Gitas did we distribute in Czech? Kolik jsme už rozdali v Česku Bhagavad Gita? Until today? Do této doby? No. 200,000. 200,000. And did they all become devotees? Takže už jsme rozdali 200,000 Bhagavad Gita v Česku. Stali se všichni oddanými? No. Ne. Only a few, and they cannot understand. To nemůžou pochopit. But it's so rare. Je to tak vzácné. That only a devotee can understand Krishna's position.
si pouze oddaný může pochopit Krišnovo postavení. So even the demigods cannot understand Krishna's position. Dokonce ani polobozi nemohou pochopit Krišnovo postavení. They think it's Kshirodakashayi Vishnu, Oni si myslí, že on je Kshirodakashayi Višnu, the super soul in everyone's heart. na duše v srdcích všech. And most of these demigods have taken birth in the Yadu dynasty. Většina z těch polobohů se narodila v Jadovské dynastii. They are not pure devotees. Nejsou čistí oddaní. But there are also pure devotees in Prague with Krishna. Ale ve Várace s Krišnou jsou i oddaní. A handful. Několik. Akrura was a pure devotee. A Krura byl čistý oddaný. Uddhav was a pure devotee. Udhava byl čistý oddaný. Of course, Balaram, he was Krishna's expansion. Balaráma je Krišnova expansion. They could understand Krishna's position. Oni mohli pochopit Krišnovo postavení. But most of them could not. Ale většina z nich to nemohla pochopit. They could see Krishna as Vishnu, Kshirodakashayi Vishnu, Oni spatřovali Krišnu jako Kshirodakashayi Višnu the super soul. na duši. But they could not understand Krishna's Bhagavan. Ale nemohli pochopit, že Krišna je Bhagavan. So that's the inability of the demigods to understand who Krishna is. Takže toto je ta neschopnost polobohů pochopit, kdo je Krišna. But King Nariya gets a glimpse here, a glimpse. Král Nariya, ale tedy dostal takový záblesk. A glimpse of bhakti. Záblesk bhakti. But he will soon forget when he goes to the heavens. Ale brzy, až půjde do nebe, tak na to zapomene. Then it's over. It's covered over by lust. Tak to zase skončí, bude to překryto chtíčem. But still they are devotees. Ale přesto tam jsou oddaní. But sakam devotees. Oni jsou oddaní, ale jsou sakáma oddaní. They have material desires to fulfill. Mají hmotné touhy, které chtějí splnit. But just even a subtle material desire covers the soul so that you cannot understand Krishna fully. Ale dokonce i jemná hmotná touha pokryje duši, která potom nemůže plně pochopit Krishnu. That, of course, Krishna does always different things at the same time. Samozřejmě Krishna dělá vždycky několik věcí zároveň. He's teaching a lesson to the youngsters of the other dynasty that don't steal from a Brahman, respect the Brahmans always. Tady tím příběhem Krishna učí tu jadovskou mládež, respektujte brahmany, ctěte brahmany, nikdy nic neukradněte brahmany. Because somewhere or another, King Riga disrespected two Brahmins by giving a cow in charity twice. Takže tak či onak se stalo, že král Riga urazil ty dva brahmany tím, že dal stejnou krávu dvakrát. He didn't want it. Nechtěl to udělat. But even if you don't want it, you get in trouble. I když to nechcete, tak si můžete dostat do potíží. So we have to be very careful in our relationship with devotees. Takže musíme být velice opatrní v našich vztazích s oddaným. Because a devotee is higher than a Brahman. Že oddaný je vyšší než brahmana. So we always careful that not to cheat devotees. Buďte vždycky opatrní, abyste nepodvedli oddané. That will not go well. To nedopadne dobře. That the first offense against the holy name is respecting devotees who have dedicated their lives for the propagation of the holy name. První přestupek proti zpívání svatého jména je urazit nebo pomlouvat oddané, kteří dali své životy v šíření svatého jména. That so these are lessons
to be learned here. Takže to jsou lekce, které se máme z toho naučit. But yes, this duality of raga and dvesha, Ta dualita rága a dvešta, that keeps us in the immaterial consciousness. ta nás udržuje v hmotném vědomí. That was the material consciousness of King Nrija, although in a material mode of goodness. To bylo hmotné vědomí krále Nrigy, i když to bylo v hmotné kvalitě dobra. Goodness mixed with passion. No, bylo to dobro smíchané s vášní. Because passion means enjoyment. Protože vášeň znamená požitek. He wanted to the heavenly planets for enjoyment. Chtěli na nebeské planety pro požitek. Not for serving Krishna. Ne pro službu Krishnovi. But now he got finally a sense, I'm a servant of Krishna. Teď nakonec začíná chápat, že já jsem služebník Krishny. To realize that, one must realize three things. Aby to někdo realizoval, tak musí realizovat tři věci. It is the essence of Sambandha Jnana. Esence Sambandha Jnana. Re-establishing our relationship with Krishna. Znovu ustanovení našeho vztahu s Krishnou. Knowing who Krishna is, then we know that we are not Krishna, we are the servant of Krishna. Musíme vědět, kdo je Krishna, takže my nejsme Krishna, ale my jsme služebník Krishny. And our relationship is service. A náš vztah je služba. And that we realize just by hearing about Krishna. A to můžeme realizovat pouze nasloucháním o Krishnu. Hearing an association of devotees. Nasloucháním ve společnosti oddaných. And these are the spiritual habits we have to create in our lives. Jsou ty duchovní návyky, které musíme v našem životě vytvořit. Make time for hearing about Krishna. Dělejte si čas na naslouchání o Krishnovi. If you have sufficient heard about Krishna, then this offensive mentality will be removed from the heart. Tak když dostatečně nasloucháte o Krishnovi, tak potom ta stukářská mentalita bude odstraněna ze srdce. That will help us to overcome the offenses in the chanting. A to nám pomůže překonat přestupky při zpívání. So King Nrija is fortunate. He gets the sense that I'm a servant of Krishna. Takže král Nriga má velké štěstí, že začíná chápat, že já jsem služebník Krishny. I'm not the servant of my senses. Nejsem služebník svých smyslů. My senses are meant to be used in the service of Rishikesh, the master of the senses. Mé smysly jsou určeny k tomu, aby sloužili Hrishikeshovi, pánovi smyslů. So, any questions? Okay. There is some. What is the difference between the king of Dhruva and king of Nriga? Because in one hand it is the same. King Dhruva came also to pray to Krishna for some better kingdom than his grandfather Brahma. And Krishna appeared to him, but he realized that he seen only for the piece of glass, and he realized all these things, and what is the difference between? Otázka je, jaký je rozdíl mezi Nrigou a druhou Maharážem. To taky přišel takový paroby, jako materiální motivaci, ale potom, když na tomu zjevil, tak říkal, že to všechno byly jenom předcené střepy, po čem to už je taký rozdíl mezi těma dvěma. When Dhruva met Narada Muni, když Dhruva se setkal s Náradou Muni, Narada Muni could understand his intention. Nárada Muni pochopil jeho záměry. Because
Dhruva wanted a kingdom greater than his great-grandfather Brahma. Že Dhruva chtěl větší království, než měl jeho praděda Brahma. So he wanted to fulfill that material desire. Chtěl splnit tuto hmotnou touhu. But Narada Muni tricked him. Narada Muni ho tak trochu podvedl. Because Narada Muni first said, you are only a child, you want to do these austerities, go back to your mother. You can do that when you are grown up. Tak testoval a říkal, ty jsi jenom malý kluk, vrať se radši zpátky domů za mámu. But Dhruva had this Kshatriya spirit and said, no, I will do it. Ale Dhruva měl ten kšatrickou, tu náladu kšatrickou a říkal, ne, já to musím udělat. Okay, Narada Muni said, but while you are doing your austerities, you make a deity of the Supreme Lord and you chant constantly this mantra, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Takže pak mu Narada říkal, dobře, tak zatímco budeš vykonávat se odříkání, tak si vyrob malé božstvo, Pána Náraja a zpívej tu hromantu Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So he tricked him. Takže on ho podvedl. Because while doing that, his heart became purified. Protože když tohle vykonával, tak jeho srdce se očistilo. So he went to spiritual sadhana. Takže on vlastně vykonával duchovní sadhanu. The development of spiritual habits. Rozvíjel duchovní návyky. King Niha did not have that. Ale král Niga tohle neměl. He was just in a body of a lizard, that's all. Jenom chtěl ještě na to. But no sadhana. Ale neměl žádnou sadhanu. Therefore, he did not become purified. Proto se neočistil. Because if King Niha would become purified, his karma, his good karma would have been destroyed and he would not be able to go to heaven. Takže pokud by se král Niga očistil, tak jeho dobrá karma by byla zničena a on by nemohl jít na nebe. King Niha didn't want to become Krishna conscious because then I lose my good karma. Král Niga se nechtěl stát vědomým Krishny, protože pak by ztratil svou dobrou karmu. But the good karma of Dhruva Maharaj was already gone with its bad karma. Ale dobrá karma z Dhruva Maharaje už byla pryč spolu s špatnou karmou. And that's the difference. Dhruva Maharaj followed the instructions of a bona fide spiritual master how to perform devotional service. Takže to je ten rozdíl, že Dhruva Maharaj vykonával pokyny právě duchovního mistra a vykonával odanou službu. And King Niha did not. A král Niga to nedělal. So when King Niha got darshan of Krishna, Takže když Niga dostal darshan Krishny, why was he not purified by this darshan? proč nebyl očištěn tím darshanem? Duryodhana got also darshan of Krishna. Why didn't he become purified? Nebo třeba Duryodhana taky měl darshan Krishny, proč on se neočistil? Because they didn't have the appropriate inner attitude. Protože neměli správný vnitřní postoj. And Krishna does not allow. Krishna jim to nedovolil. So does that clarify? There is some question that Prabhupada says that after coming back home, back to Godhead, we no longer come back to this material world. So does it mean that the soul falls down just once? Je otázka. Yeah. Prabhupada říká, že když se vrátíme zpátky k Bohu, už se nikdy nevracíme zpátky do hmotného světa. Znamená to, že duše poklesne pouze jednou. Someone asked Srila Prabhupada. Někdo se na to zeptal Srila Prabhupada. It mentioned in Bhagavad Gita, if we go back to the spiritual world, we don't come back. Zeptal se, Bhagavad Gita říká, že když se dostaneme do duchovního světa, už se nikdy nevracíme. But if I want to come back, can I come back? Ale když se chci vrátit, můžu se vrátit? Prabhupada said yes. Prabhupada řekl ano. So it's a
to us. Sorry? It's up to us. Takže je to na nás. But usually when you go there, you don't want to come back. Ale většinou, když se tam dostaneš, tak už nechceš se vracet. No, after being in the material world, it's been enough. Ne, to už to máš dost, když se dokonal. You don't have to go to the experience again. Nemusíš už to zažívat znovu. Please. Takže je řečeno, že když ten vlastně jakoby nedokončí ten, co se daný člověk, tak se narodí po zámožné rodině brahmany, anebo se povýší na vyšší planetární soustavy a v tomto bude muset pokračovat. A když je tam vlastně jakoby ten požitek na takový vysoký úrovni, jakoby je to požehnání, aby tím nebudeme vedení. That in Bhagavad Gita, the yogi is not successful, he will take birth in a good family or Brahmana family, or he will go to the heavenly planets or devotee wisdom. So, what kind of blessing is this? What kind of blessing is this if we go to the heavenly planets? Yeah. That we will be entangled and we will not be able to continue. Arjuna asked to Krishna about unsuccessful yogi. What will be his fate? What will be his destiny? Arjuna se zeptal Krishny na neúspěšného jogína, jaký bude jeho osud. But Krishna makes there a clear distinction between the yogi with a short practice and the yogi with a long practice. Krishna tam dělá jasně rozdíl mezi jogínem s krátkou a dlouhou praxí. The long practice is the devotee who chants Hare Krishna, follows the regulative principles for at least a few years. Then you are in the long practice. Dlouhá praxe znamená oddaný, když zpívá Hare Krishna, následuje regulativní principy aspoň několik let. Then otherwise you are in the short practice because your heart is still full with those material desires. Ale jinak jste v té kategorii krátké praxe, protože vaše srdce je plné materiálních tužeb. So when you are in the short practice and your heart is still with full material desires and you leave the body, but you try to become a devotee. Pokud je někdo v té kategorii krátké praxe, ale jeho srdce je stále plné hmotných tužeb a opustí tělo, ale on se pokoušel být oddaným. Krishna fulfills your material desires by sending you to heaven first. Krishna mu splní ty jeho hmotné touhy tím, že ho nejdřív pošle na nebeské planety. And after some years of enjoyment there, you come back to the earthly planets. Po několika letech požitku tam vrací na pozemské planety. And you take birth in a family of rich men. Narodí se v rodině bohatých lidí. But you don't have to work too much. Aby nemusel moc pracovat. And you can practice devotional service. Může praktikovat danou službu. So this is not the best situation. Takže tohle není nejlepší situace. Therefore, we must be sure that we practice the long term. To bychom měli zajistit, že my praktikujeme tu dlouhodobě. And be serious in our sadhana. A jsme vážní v naší sadhaně. And then there's no problem. Pak není problém. We are not going to the heavenly planets then. Pak nepůjdeme na nebeské planety. We take birth in a family of pure devotees. Narodíme se v rodině čistých oddaných. And Srila Prabhupada said, I was in that case. Prabhupada o sobě říkal, že já jsem byl v té kategorii. My father, Mohan Dev, was a pure devotee. Můj otec Mohan Dev byl oddaný.
And also, my spiritual master was in that case. He became the son of Bhaktivinoda Thakur. Taky můj duchovní mistr, Bhaktisiddhanta Saraswati, on byl synem Bhaktivinoda Thakura. And then later, by the system of the parampara, we met each other. Potom později, díky systému parampary, jsme se spolu setkali. So we have to be sure we are in the long practice. If we chant Hare Krishna, follow the regulated principles, we do service, we hear the Bhagavatam, we are in the long practice. Musíme zajistit, abychom byli v té kategorii dlouho praktikujících. Zpíváme Hare Krishna, následuje zásady, chodíme na Bhagavatam lekce. And Krishna promises you will become attracted again to devotional service automatically. Krishna slibuje, že v takovém případě se automaticky budeš potom přitahovaný znovu k odané službě. And very quickly you will make advancement to the point you were left up previous life. A velice rychle uděláš pokrok na tu stejnou úroveň, kde jsi skončil v minulém životě. So nothing is lost. Takže nic nebude ztraceno. And then you can progress further. Pak můžeš pokračovat dál. And that's Krishna arrangements for his devotees. Takže toto Krishna zářizuje pro své oddané. So never stop chanting. Nikdy nepřestávejte zpívat. Remain in the long practice. Zůstaňte dlouho praktikující. We are all right. V pohodě. Is that okay? Stačí to tak. Good. Thank you very much. Shantara Srimad Bhagavatam Ki Srila Prabhupada Ki